bych vás tady všechny přivítal při malé oslavě odhalení pomníku předposlednímu císaři Rakousko-Uherska Františku Josefu I. Vítám tady ve světle zástupce obce Poholeť od světle nad Sázavou, zástupce strany České koruna, paní senátorku inženýrku Vítkovou, člena zastupitelstva Jihomoravského kraje inženýra Hrnčíře, občany okolních obcí, ale především naše rodáky, kteří se přijeli za námi do světlé podívat. Dnes, 13. srpna 2017, jsme se tady ve světlé pod lípami sešli, abychom společně odhalili pomník císaři Františku Josefu I. Tato dnešní akce není nostalgickou snahou obnovovat Rakousko-Uhersko, ale je to podsta panovníkovi, který spravoval, a snad mohu říci, že spravedlivě spravoval území velké části Evropy, kde žilo a žije množství národů a národností. A řídit takový nesourodý kolos je věc velmi náročná a složitá. O tom nás v nedávné době přesvědčil rozpad světové velmoci Sovětského svazu, rozpad Jugoslávie, ale také rozpad našeho Československa. Je to podsta muži, který vedl Rakousko-Uhersko neuvěřitelných 68 roků. A byla to doba nelehká a na rozhodování velmi náročná. Tento pomník nechala obec téměř po 100 letech obnovit. V obnově pomníku vedlo zastupitelstvo obce několik důvodů. Tak zaprvé, vážíme si práce našich předků. Tento pomník postavili a jistě slavnostně odhalili naši předkové v roce 1908 při 60. výročí vlády císaře Františka Josefa I. Kolem tohoto pomníku byl vysazen lipový park, který zde roste do dneška. Nevím a nezjišťoval jsem, v kolika obcích byl v té době pomník postaven, ale rád bych tady ještě jednou přivítal zástupce malé obce Poholeť u světlé nad Sázavou. Dle mých informací vysadili v této obci v roce 1908 císaři lipový parčík, ale pomník s bronzovou bustou odhalili císaři až v roce 2016 v systém výročí úmrtí císaře Františka Josefa I. Přesto, že byl tento pomník koncem roku 1918 z celkem pochopitelných důvodů rozbořen a zničen, zachovaly se nám až do dnešních dnů dva základní fragmenty pomníku. Světelský rolník pan Krchňák z čísla 1 v té době zazdil do budovy své stodoly část pomníku, poprsí s medailemi. O tomto fragmentu se mezi světelskými občany vědělo, a v roce 2014 při návštěvě následníka trůnu arcivévody Františka Ferdinanda dojezdte ve světle před odjezdem do Sarajeva, mnozí si na tu akci pamatujete, bylo umožněno majiteli nemovitosti číslo 1 zájemcům, aby si tento zazděný fragment prohlédli. Akce měla mezi světelskými občany i návštěvníky z okolních obcí značný ohlas, ale především pan Lubomír Dvořák informoval zástupce obce, že má doma hlavu císaře a následně tento fragment obci věnoval. O Šléglových, nynějších majitelů nemovistosti číslo popisné 1, jsme získali i tuto zazděnou část pomníku. Děkuji z tohoto místa Lubomíru Dvořákovi i Šléglovým za tyto fragmenty a Ladislavu Šumberovi, který odborně viděl vyňal zazděnou část busty a následně tuto zeď opravil. Fakt, že obec nyní vlastnila dva základní fragmenty pomníku, byl druhým důvodem k obnově tohoto pomníku. A třetím důvodem je snaha částečně změnit negativní pohled české veřejnosti na osobu císaře Františka Josefa I., který je především prezentován jako panovník, který byl nepřítelem českého národa a který rozpoutal první světovou válku.
Tento pohled je však značně zkreslený, neboť v roce 1914 se již zdaleka nejednalo o absolutistickou vládu císaře, ale v té době císař již dlouhou dobu podléhal rozhodování Říšské rady. Z mého pohledu je za rozpoutáním světové války zodpovědný Gavrilo Princip, atentátník ze Sarajeva. 20letý mladíček, anarchista, který chtěl změnit svět. A 28. června 1914 zastřelil v Sarajevu následníka trůnu i jeho choť. Pokud by nedošlo k tomuto tragickému atentátu, vládu po císaři Františku Josefu I. by převzal arcivévoda František Ferdinand a světová politika by se asi ubírala jinými směry. Arcivévoda byl zastáncem federalizace Rakousko-Uherska, kterou konzervativní císař odmítal. Císař František Josef I. byl velmi pracovitý člověk. Stával ráno v 5 hodin, později dokonce už ve 4 hodiny a téměř po celý den vyřizoval ve své pracovně různé spisy, studoval důležité dokumenty a jednal z politiky. Byl také velmi šetrný, dochvilný, ale ve stáří také konzervativní. Odmítal vynálezy. Nepoužíval například telefon, nejezdil výtahem, automobilem jezdil zcela výjimečně. V roce 1907 pomohl v zemi prosadit zavedení všeobecného volebního práva, kterou by se našla přehršel. Tyto veřejnosti neznámé skutečnosti jistě změní pohled na tohoto panovníka. Mnoho informací o císaři se dá vyhledat na internetě. V Terezíně má císař František Josef I. své muzeum. Jistě se najde několik obcí v Čechách nebo na Moravě, kde mají pomník Františka Josefa I. Moje poděkování také patří restauratérovi panu Alanu Doupalovi ze Šternberka, který bustu císaře zrestauroval a celý pomník pouze na základě zachovalé dobové fotografie tady zhotovil. A nyní bych požádal paní senátorku, aby pomník císaře Františka Josefa odhalila. A my jsme se teda po 100 letech rozhodli mu postavit takovou bystu. V podstatě jsme dali na veřejnost takovou, jakoby předvedli, že vlastně i František Josef, který ho všichni jakoby hanili, je taky jeden z představitelů a potomku zakladatelů českého státu, což bychom si měli uvědomit. A proto se mi líbí vaše iniciativa, že vlastně tomu přispíváte i vaším dílem. Takže to je asi tak všechno, co bych vám chtěl krátkosti říct jenom. Řečeno, ale abyste věděli takový nějaký zámysl, cíl do budoucna. Jistě jste si všimli, že je zde alej padlým legionářům z této války a naši předkové chtěli postavit pomník v době první republiky, což se jim nepodařilo, přišla druhá válka a původní kámen je, řeknu, zabetonován pod autobusovou zastávkou směr na Boskovice. Záměr je takový, že ten pomník pravděpodobně tu pamětní desku z obecního úřadu nebo z kulturního domu předáme tady za tu dřevěnou zastávku na Jevičko. A bude to taková naučná stezka, kdy teda si zájemci mohou přečíst seznam těch padlých, bylo jak si myslím 11 naší obce a 2 byli pohřešováni, pokud mě paměť neklame. A projdou, přečtou si jména těch padlých,
zachovají vzpomínku a dojdou v uvozovkách k tomu, kdo to jako způsobil. My to máme tak trochu obráceně. Takže takový zámysl vybudovat takovouto stezku. Ještě k tomu, nevím, jistě jste si všimli, máme tam pomník Františka Pradského, který naši předkové vybudovali na jeho počest jako otce národa. A v roce 1876, v době Bachova absolutismu za Rakouska-Uherska, tady založili čtenářský spolek s knihovnou, který funguje a pracuje dodnes, včetně modernizace internetu a dalších zařízení. Takže měli jsme tady v roce 1976 oslavu 100 let, byl teda třeba spisovatel Tomeček a tak dále. A ten pomník není původní, protože ten původní schátral, takže v roce 1976 jsme budovali tento pomník. Dále budujeme takovou naučnou stezku, kde stavíme nebo budujeme lavky na nějakých význačných místech, jak význačných hlediska geologického, třeba na rozvodí pod obcí, potom u bývalé zastávky ČSD, kterou nám teďka zbourali, pak na památku na místě, kde je kašna od Morizhofu zde, taky hrubo přes 100 roku stará. Je tam krásný rozhled na severozápadní část Malé Hané, včetně podůří Orlických hor a Vysočiny. Další bude na starém haltýřu, to by byl vodovod Krvákový asi z roku 1860, který ještě dá se říct funkční dodnes, sice ho pouštíme do vodoteče, ale je tam soto. Když tam byli ty dva na tu hlavu, to byla paráda.